Já vás vítám, milí posluchači. Je pátek 30.6.2023 a nyní vám pustím záznam z konference, kterou jsem natáčela v pondělí 26.6.2023 a kterou zorganizoval Institut svobody a přímé demokracie SPD, a to na téma Green Deal. Mýty a skutečnost, kšeft a ideologie. Mluví magistr Jiří Kobza, poslanec SPD, a profesor Ivo Budil. Takže vám přeji pěkný poslech. Je to opravdu velmi zajímavé. My jsme se tady sešli hlavně z toho důvodu, protože jsme si řekli, možná dneska já nechám politiku stranou a vrátím se ke své původní profesi, protože já jsem geolog, a budeme se bavit o klimatických změnách. O Green Dealu bude mluvit pan profesor Budil, ale o klimatických změnách si dovolím mluvit já a nějakým způsobem vás takovou lehkou, velice populární formou zasvětit do toho, co se vlastně s planetou děje a proč těm klimatickým změnám dochází. Ale především, jaké je to celý umbuk. Tak zkusím, jestli to bude fungovat tohle. A, výborně. Tak, samozřejmě ty klimatické změny slouží především jako taková mantra, taková záminka k daleko hlubším záměrům, které sahají velmi hluboko do našich kapes. Například, že deindustrializací zachráníme planetu. Jo. V podstatě tím, že si zničíme vlastní energetiku, průmysl a dopravu, tak já vás ubezpečuju, že klimatické změny budou pokračovat. Proč, to se dozvíme později. Ale bylo to stejné, jako když jistá dáma prohlásila, že když nebude mít dítě, tak ušetří na několik tun CO2, což je samozřejmě pitomost. A že vše nahradí obnovitelné zdroje, no, což je taky zajímavá sranda, protože jsme v Čechách, v České kotlině, tady občas fouká, občas nefouká, občas svítí, občas nesvítí. A ty obnovitelné zdroje vlastně by se měly jmenovat občasné zdroje. A s tím ale se nedá fungovat, protože ty občasné zdroje se vyznačují tím, že dávají do té sítě velký náraz energie, když se zrovna rozsvítí třeba, jo, nebo bude svítit. A k tomu potřebujete ale síť, přenosovou soustavu, transformátory, prostě všechno, která je schopná ty nárazy unést. Jo? V podstatě, když začalo naše bratření s energetickou soustavou Německa, tak naši energetici museli fyzicky oddělit ty dvě sítě, protože riskovali, že v Německu začne foukat a nám tady vrtají pojistky až do Temelína. A takže vše nahradí obnovitelné zdroje, to je takovej jako, řekl bych, zase blud, protože můžete mít doma solární panely, které vám nabijou nějakou baterii a pak se s tím večer můžete svítit, ale to je asi všechno. Jo. Když budete potřebovat vařit, ohřívat, topit, takový, tak to prostě stačit nebude. Pod vedením Evropské unie k zářným klimatickým zítřkům bez energetiky, průmyslu a dopravy. Víte, kdy tady bylo nejčistší životní prostředí? Já vám to povím. Poté, co skončila doba ledová, nastala doba kamenná. A v té době, v tom naprosto ideálně čirém, čistém prostředí, se naši předkové dožívali celkové tělesné sešlosti úžasných 32 let. Takže pokud toto má být, uvědomte si, kolik by se ušetřilo na důchody. Jo, takže uvědomte si, že prostě bez energetiky, průmyslu a dopravy prostě tady nebudeme. My jsme sice vrcholový predátor, ale pořád jsme součástí biotopů. A já vás ubezpečuju, že jestli Evropská unie spáchá rituální sebevraždu nebo ne, tak tu planetu to vůbec nezajímá, to si bude fungovat pořád dál. No, aktivisté a Greta vědí všechno nejlíp, kdo je proti proruský agent. To je známá věc, kdo se pokusí zpochybnit jako tu účastnou veřejnou mantru, mainstreamovou mantru,
tak se brzo dočká spousty invektiv a adjektiv. A je zajímavá jedna věc, když se vrátíme do nedávné minulosti, probíhala stávka studentů proti klimatickým změnám, která spočívala v tom, že studenti obsadili rektorát. Kde teda mimochodem po těch pár dnech té stávky zanechali naprosto neskutečný bordel. Ale to, co bylo ještě pozoruhodnější na té stávce, bylo, že to byli filozofové. Tam nebyl jediný technik, jediný přírodovědec. Jo. Jako já, kdybych demonstroval proti Kantovi třeba, nebo Hegelovi. A jako to je bylo zajímavé tohle slovo. A nebo chodili demonstrovat na Malostranský náměstí prostě žáci nějakých 8. 9. tříd proti klimatickým změnám a že se musí povypínat všechny elektrárny. No a když se jich kolega potom šel zeptat, jsme tam stáli a oni tam teda jako tak sapnatě jako pušili do té energetiky, když se jich šel zeptat, když to všechno povypínáme, kdeže si teda nabijou svoje mobily a tablety a všechny tyhle věci, tak dostal naprosto úžasnou informaci, že ze zásuvky jako vždycky. Takže abyste věděli, proč vzniká zásuvce. A já když jsem měl poslední diskuzi s jistým Francem Timmermansem, jsem byl ještě ve výboru pro evropské záležitosti, a Timmermans přijel loudit o podporu finanční samozřejmě pro Green Deal, tak to bylo zajímavé, protože Piráti se tak jako netelili, že jako určitě všechno podpoří a všechno to bude úžasný a tohle z toho. Jo, topkaři to samý, ODSka, to ještě Skopeček, jako se s ním dala mluvit, říkal, hele, ale my na to možná nebudeme mít, jo, na takovýhle rozsah, to, co si představujete. A Timmermans říká, to nevadí, my vydáme green bonds, vydáme zelený dluhopisy. A tady bych se zastavil, protože dluhopisy může vydávat jenom entita bankovní, což Evropská unie není. To znamená, oni sice můžou vydat něco, ale ručit za to budeme my, členský stát. Jo. A oni z toho, za co my budeme ručit, tak možná nám ještě něco půjčí, jo, ten zelený úděl. Takže já jsem potom už jako se neudržel a hodil jsem mu to na hlavu, taky už od té doby nejsem v Evropském výboru. A řekl jsem mu, ať si ten aktivistický je naprosto nepodložený blábol prostě odveze a přijde s něčím, co bude rozumný, protože tohle není opřený o vědecký fakta ani o nějakou ekonomickou rozvahu, kterou by to mělo být. Tak. Jak to bylo doopravdy, máme několik oborů, které skutečně dokážou sáhnout hluboko do minulosti, které se točí okolo geologie, což je planetární geologie, je to stratigrafie, to znamená ukládání vrstev. Princip je prostě ten, že starší vrstvy jsou ve spod a ty novější jsou nahoře, pak když se to nevyvrásní. Pak je to samozřejmě paleontologie, která je jak teda živočišná, tak rostlinná, která určuje co, kde, kdy žilo. To je strašně důležitý, protože ono to taky určuje, jaký bylo klima v té době. Jo? To znamená, my podle rostlin, podle těch fosílí poznáváme, jak vlastně tady vypadalo to klima, jestli bylo vlhko, sucho, horko, větrno, slunečno a tak dále. A na to navazuje potom paleoklimatologie, což je věda sama o sobě. Jak víte, náš kolega Jarda Bašta, který je teď nemocen momentálně, ale je to archeolog. A my sdílíme kancelář. Takže když jsme vlastně připravovali argumentaci na diskuzi o Green Dealu jako takový, tak ono rozdělení mezi geologií a archeologií je zhruba v tom, že kde začíná člověk, končí geologie, začíná archeologie. Jenže poslední doba ledová je o to zajímavější, protože tady vlastně lidi byli přední, pak přišla doba ledová, lidi se museli odstěhovat na jich, a k tomu se ještě dostanu, a pak zase po té době ledové se nastěhovali zpátky do Evropy, včetně různých biologických druhů, ve kterých došlo poměrně zásadním změnám. Jo? Takže my jsme měli jako spoustu zajímavých diskuzí, kdy jsme vlastně diskutovali jak moje geologické argumenty, tak jeho archeologické argumenty, které se náramně doplňovaly. Takže planetární klimatické cykly se, jak říká již název, se cyklicky opakují. Největší změna klimatická
dá se říct, byla před nějakýma 6-7. Pak se děje. 6-7 miliardami let, kdy planeta vychladla. To byla klimatická změna jako hromu, znáte. A od té doby se pravidelně opakují, a je to ovlivněno jak teda endogenními, endogenními faktory, tak exogenními, to znamená jak věci, které jdou zevnitř planety, tak z toho, co přichází zvenčí. Hlavní podmínkou pro změny teplot je co výkyvy zemské osy, k tomu se dostaneme na dalším slajdu, protože ta planeta vlastně se vykyvuje, jak se pohybuje ta zemská osa, a tím pádem porce tepla, kterou dostáváme od Slunce, která je sice stejná, ale mění se distribuce. Jo, to znamená, když si představíte rovnoběžné paprsky, tak když dopadají na kolmou plochu, tak jich tam dopadá hodně. Když dopadají na šikmou plochu, tak se to rozprostře a ten princip toho ohřevu samozřejmě je daleko, daleko menší. Plus, když je doba ledová, tak samozřejmě většina toho tepla se u ten sníh ale odrazí zpátky do vesmíru. Celkem bylo zatím prokázáno 56 dob ledových, prosím vás pěkně. Jo. To znamená, to bylo dávno, dávno předtím, než se vůbec první hominoidi tady objevili. A je to vědecky dokázáno na izotopech kyslíku a dalších faktorech. Přitom ty doby ledové trvaly výrazně déle než ty meziledové, ty interglaciály. Zhruba to bylo tak nějak plus minus 100 000 let zamrzlo, 10 000 let prostálo. A ty doby ledové samozřejmě výrazně ovlivnily nejenom migraci organismů jako takový, ale taky vymírání a vznik nových druhů. A je to krásně vidět prostě na veškerý geologický minulosti. Když se podíváte do prvohor, kde vlastně na začátku byly stromatolity, graptolity, hordoviku, na konci siluru, devonu, tady byly obrovské trilobiti, i malinkatý trilobiti, kteří potom v karbonu víceméně vymizeli. Ale objevili se, a to bylo, jak říkal sám název, karbonu, tam bylo uhlíku hodně, tak se objevily se organismy, které přiměly vnitřní kostru, objevily se organismy, které měly klupačitou kostru, na to navázali kostnaté organismy, na to navázali takový tento opouštění vody, kdy vylizali na souš a vlastně přišli druhou hory z dole ještě nemazeště takové. Tady je vidět právě rotace zemské osy. Tady ten objekt trvá zhruba těch, to jsou různé údaje, různé odhady, zhruba těch 20 až 25 tisíc let. Jeden ten okruh, ale co je zajímavé taky, že ten pohyb dovnitř a ven, který trvá těch 18,5 roku, to znamená, každých 18,5 roku se prostě přikloníme k Slunci, anebo se zase odkloníme. A to znamená i takovéto střídání teplot, v tom smyslu, jak ve 14. století tady kvetly mandloně a dařilo se všemu možnému, že jo? A pak v 19. století Vltava zamrzla prostě obrovskou silou ledu. Asi do toho moc mluvil a ono se to vybilo, že? Jo, takže zase prostě se střídali období, které byly teplejší a období, které byly méně teplé a spíš chladné. Takže to si zapamatujte, protože ten kyv té zemské osy, ten je důležitou hlavní, dá se říct, podmínkou klimatických změn, ale nedostačující. To znamená, i při tom kivu musí dojít ještě k nějakému dalšímu jevu, který umožní prostě to odpadnutí té planety, že se odkloní od toho Slunce. Ty jevy už potom jsou endogenní,
To znamená, může to být velký sopečný výbuch, nebo exogenní, může to být srážka s asteroidem, že? Například na konci druhého hor asteroid, který dopadl tam, byl Tektonický záliv, že? Který vlastně způsobil obrovský zatmění atmosféry. Děkuji. Obrovský zatmění atmosféry a tím pádem výrazný ochlazení a zase došlo k výměně druhů, protože studenokrevní živočichové téměř vymřeli a objevili se teplokrevní živočichové, kteří byli daleko lépe adaptovaní na chladný klima. Studenokrevní živočichové totiž v podstatě oni to, co sežerou, tak z toho rostou a tu energii na život dostávají ze slunce. No a když slunce zaleze a nesvítí, tak prostě mají smůlu. Takže k tomu musí být tyhle faktory. V dnešní době další takový faktor může být třeba jaderná válka. Jo, to je s tím srovnatelný. A fakt je, že... Podíváme dál. Výborně. Takže zdrojem tepla pro Zemi, to samozřejmě slunce, je to úžasný kotel. Množství tepla, které vysílá na Zemi, je stále stejné. Mění se distribuce, jak jsem vysvětloval, právě podle toho úhlu dopadu a výkyvu zemské osy. A v momentě, kdy byla poslední doba ledová, tak zhruba od 60. rovnoběžky vlastně byla planeta pokryta ledovcem, který dosahoval místy až 2-kilometrové síly. Tak samozřejmě tam potom trvalo dlouho, než se sem dostalo tolik tepla, aby ten ledovec se rozpustil. K tomu se dostaneme ještě dál. Takže proto také trvá ta ledová doba trvá díl než ty interglaciální doby. A zase je dokázáno, že právě jak doby ledové, tak doby meziledové vedly k migraci a vymírání druhů a vzniku nových druhů. Tak, tohle si zapamatujte, prosím pěkně, tohle je úžasný graf, je dosažení na Wikipedii, prosím vás. Jo. První graf je obsah CO2, obsah kysličníku uhličitého v atmosféře, ale od Kambria. Jo, vlastně v celé historii planety. To druhé je, ne, ta první je teplo a tohle je obsah CO2. Takže podívejte se, že když je vysoká teplota, je vysoká produkce CO2, ten spodní graf, to je obsah prachu v atmosféře. Když klesne teplota, tak rostliny přestanou dýchat, přestanou produkovat kysličník uhličitý a zase to vystoupá nahoru, když se zvedne teplota, tak to jde prostě pořád nahoru a dokonale se to kopíruje takhle sebe. A je to v podstatě jasný důkaz toho, že uhlík a dusík jsou základní prvky života, základní prvky molekuly bílkovin. A bez uhlíku prostě nebude život jako takový. Ale k tomu potřebujeme taky teplo, to znamená, když bylo teplejc, byl tady život. Když to zmrzlo, tak život skoro zmizel a zase obráceně. Jo, musíte to chápat i z tohoto pohledu. Tak, tady je vidět krásně zase od Kambria 5,5 miliardy let až do novověku střídání teplot v planetě. Jo, ochlazování, oteplování, jako to se to rozkvítalo až v dnešní době. Já vás ubezpečuju, že v tom opravdu lidi nemají prsty. A důležitý je, to je taky z Wikipedie, prosím vás, pěkně, protože stačí, když si do Wikipedie zadáte změny teploty planety, holocen, obsahy CO2 v atmosféře a takový, tak vás to tím provede. A je to zajímavý, protože to popírá vlastně všechno, co do nás teďko ustělí. A se podíváme dál. Tak tohle je taky zajímavý. To je v tisících letech, to znamená od 24 tisíc let až do dneška, je to hloubka moře, respektive výška hladiny. Tak se teďko se všichni plašejí, že moře stouplo o 2 cm nebo o centimetr a že prostě
litorální státy se zmizejí pod vodou a podobně, tak když končila poslední doba ledová před těma 11 700 lety, tak hladina moří byla zhruba o 150 až 200 metrů níž než je teď. A mapa souší vypadala úplně jinak, byly tady nové, jiné země, jiné přechody vlastně mezi kontinenty. A taky tady byla země, která, kde teď leží Beringův průliv, které se říkalo Beringie. A říká se, že vlastně tudy táhly živočichové právě mezi Amerikou a východní Asií. Takže i kolísání hladiny moří je prostě součástí života planety. A jak už jsem říkal, když od 60. rovnoběžky byl ledovec 2 km silný, tak si uvědomte, kolik to muselo být vody. A taky doteďka před holandským pobřežím se nacházejí mamutí kosti, které jsou v hloubce nějakých 20-30 metrů, ale byla tam souš, ty mamuti tam normálně chodili. Takže zase i to souvisí s tím ohříváním a ochlazováním planety. A zase prostě jako my jako lidi s tím prostě nic neuděláme. Protože ta planeta má takové energie, kterých se nám ani nezdá. A nějaká, jak jsem říkal, rituální sebevražda Evropské unie prostě mě vůbec nezajímá. Tak. Oblíbená mantra dekarbonizace. Pro Boha, kdo tuhle blbost vymyslel. Jak už jsem říkal, uhlík, základní prvek života. V současné době, když by došlo kysličníku uhličky o 0,2% atmosféře pro vaši informace. Nicméně, existuje tady jev, kterému se říká fotosyntéza, ve kterém uhlí hraje nezastupitelnou roli. A jde o to, že žádný z těch mesiášů, klimatistů, nikdo z nich se nezabýval myšlenkou, než kvůli, že by to spočítal. Jak zareaguje biosféra, když se sníží obsah CO2 v atmosféře. To znamená, celuloza nebude mít z čeho růst, omezí se fotosyntéza, tím pádem skončí produkce cukru. Jo? A je otázka, jak budeme vypadat. Když to vezmete kolem a kolem zase zpátky, třeba byl nižší obsah CO2, tak to má přímo souvislost s výživou. Víte, že někde okolo 10. století lidi byli výrazně menší, tam byl měl 160 cm, byl čalun. Ale přesto všechno žijeme teď, žijeme ve svém biotopu a určitě nemáme zájem dívat se prostě, jak z našich dětí rostou nějaký skrčkové. Takže je strašně nezodpovědné o tom mluvit. A teď si představte, že existuje směrnice nebo nařízení nebo doporučení z Evropské unie, že vzdušný kysličník uhličitý se má zachycovat, stlačovat a ukládat pod zem. Což jako, já když jsem to slyšel, tak jsem říkal, já nevěřím svým očím. Protože to je natolik energeticky náročné. Za prvé, že to bude stát šílený peníze a v momentě, kdy se vypínají elektrárny, kde na tuto elektřinu chtějí vzít. A za druhý, zase, jako, jak to chtějí dělat. Jo? A mají spočítané, co bude, až se jim to podaří. No a pak moje spolužačka z fakulty, která pracuje na geologické službě, mě skontaktovala s jedním doktorem, geologem, který se tím už 10 let živí, že vyhledává místa pro ukládání CO2. Já se musím omluvit, ale já občas opravdu si připadám jak malý jarda v tomhle. Takže ta dekarbonizace, to není žádný světospasitelný proces, protože když se vrátíme zpátky sem, tady vidíme, že obsah CO2 prostě kolísá, lítá nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. A je to součást prostě planetárního cyklu, planetárního života a života všech organismů, které tady jsou, stejně jako změny teploty. A tady samozřejmě, tady je to obráceně,
To znamená, tady je neogen, tady jsme my a tady je kambrium, prvohory. Kambrium mordovic se uděluje od karbon per, triasura třída, paleogen, neogen. Ale jsou to vlastně dva výstupy měření kolísání hladiny oceánu. Jo. Takže se podívejte prostě, jak to zase lítá nahoru. Prostě hladiny oceánu stoupají a klesají. Jo. Samozřejmě můžou v tom mít roli do určitý míry třeba procesy kontinentálního driftu. Když se Pangea dělila na jižní Gondvánu a severní Laurázii, pak se to rozdělovalo ještě dál na kontinenty, na Ameriku, Afriku, šel indický poloostrov vlastně, který se utrhl a stěhoval se na sever a vyvrácně Himaláje. Takže tam na to může být hodně jevů, ale to, co je podstatné teď v tento moment, je to, že prostě ten jev tady je. Ta hladina moří kolísá naprosto cyklicky, zákonitě a prostě patří to zase k životu planety. Tak. Tady je zajímavá jedna věc. Když se podíváte, tady to jsou poslední doby ledové. Donau, Ginsmindel, Ries a Würm, což jsou města vlastně v Německu, ke kterým sahal ledovec. Ale vidíte, že poslední doba ledová skončila před 11 700 lety. Jo, to znamená, není to tak dlouho, ale přesto všechno, tam je zajímavý další věc, protože zase planeta pořád má aktivní sopky, pořád má žhavý tekutý jádro, který zabezpečuje vlastně rotaci a pořád ty aktivity tady jsou. Vzpomínáte si, že v roce 10 škytla sopka na Islandu a vlastně 14 dní, 3 neděle nic nelítalo, všechno bylo zavřené, nikdo se nikam nedostal, protože všude byly mraky popela v atmosféře, myslím. A když se to potká, velká sopečná erupce, k tomu se ještě dostaneme dál, jo, a potká se s tím odklonem vlastně zemské osy, už je vytvořená dostatečná podmínka k tomu, aby to začalo se ochlazovat a začalo to zamrzat. Tak. Legrejská pole, to je velmi, velmi zajímavá historická událost, kdy došlo k obrovské sopečné erupci v tom trojúhelníku Vezuv, Stromboli a Etna, kdy došlo vlastně uprostřed doby ledové, došlo ještě díky tomu zatemnění, došlo takové ještě doby ledové v době ledové. Jo? A to znamená, to způsobilo tak výrazné ochlazení, že vlastně v Evropě vymřela fauna i flora. Jo? A lidi, kteří stačili prostě se stáhnout, tak se stáhli na Pyrenejský poloostrov, stáhli se prostě na Balkán tam a jinak umřeli. No. Potom, když došlo k oteplení, že jo, zase se tady objevila nějaká tráva, pastviny, tak se objevily z východu srstnatý druhy, to znamená srstnatý mamuti, nosorožci, velký zvířata, buboli. A s nimi samozřejmě, za nimi přišel i člověk, zase z východu. A to poslední glaciální maximum, vlastně, co jsem říkal, to bylo před těma 20 000 lety a potom už zase se tady začaly objevovat lidi. Tady je to krásně vidět vlastně ty migrační směry, jak šli právě lidi z Afriky a z Blízkého východu a vlastně z dnešního Iráku, dá se říct. Jak říkám, je to úžasné, když se potkávají geologické informace a ty archeologické a vlastně doplňují se. Protože kdyby nedošlo k tomu výbuchu, tak samozřejmě ta migrace by vypadala úplně jinak. Tak, teďko. Tají pevninské ledovce. Představte si, jak se musela ohřát planeta, aby se rozpustil ledovec, který je 2 km tlustý. Já jsem vlastně první kontakt s geologií jsem měl v 8. a 9. třídě, když jsem chodil do mezinárodní školy v Helsinkách
A měli jsme tam člověka na přírodovědu, který nás tam vodil po terénu, ukazoval nám, vysvětloval nám, vlastně to tam vypadá, protože Finsko tím, že přes něj přešly všechny doby ledové, všechny ledovce přes něj přešly, tak v podstatě tam není žádný kvartérní pokryv, tam je to všechno obnažené až na ty žulový podloží. Jsou tam morény, jsou tam lunní balvany, jo, tam uprostřed roviny potkáte kulatý balón, který má 20 metrů v průměru. Žulový, krásný, ale kdybych by ho nechtěl. Takže ta poslední doba ledová, ta měla několik efektů samozřejmě. Za prvé, hladina oceánu stoupla nikoli o 2 cm, ale o 200 metrů. Došlo k rozsáhlé migraci nejenom lidí, ale i fauny a flóry, ale taky vzniku nových druhů. A samozřejmě zase to potvrdilo to, že doby ledové se prostě opakují a s nimi ohřívání a ochlazování planety. A je tady zajímavý, že vlastně my tady v té poslední době lidový můžeme mít jako pravěk, který začíná někde, když skončila ta doba ledová, k jejímu konci, ale taky máme přední takový to, čemu říkáme prapravěk, jo? Že vlastně už předtím tady žili lidé. Bohužel to, co se děje, tak se snaží různí mesiáši využít a dělají z toho víceméně i náboženství, dělají z toho obrovského strašáka. A o tom bude mluvit pan profesor. Takže zase, abych to nenatahoval, flora a fauna se prostě stěhuje v jednom kuse. Ono to na to nevypadá, ale je to tak. Stěhuje se ze severu na jih, z jihu na sever. Prostě je to tak. Vyvíjí se nové druhy, některé zanikají, některé se objevují jako nové nebo se modifikují. Samozřejmě klimatická politika, klimatismus, to je úžasný biznis, dá se na tom dobře vydělat, když máte správné kontakty, ale říkám to nechám panu profesorovi. Takže možná paradoxem je, že ten faktický dopad těch opatření Green Dealu, který na nás chystají, je v podstatě srovnatelný s efektem válečného konfliktu. Prostě nám to zničí průmysl, zničí nám to dopravu, zničí nám to infrastrukturu, energii. A samozřejmě v ten moment nastupují úvěry, nastupují banky, nastupují dodavatelé, státy se zadlužují, banky vydělávají. Takže tady je taková moje výzva, abychom nenahrazovali rozum a fakta místo prázdnou ideologií a aktivismu. Ona totiž planeta byla a klidně bude i bez lidí. Ona nás ničemu nepotřebuje. Planetární klima ovlivníme minimálně, protože už teď se říká, že Evropa vlastně se na celkovém znečištění podílí nějakýma 7%. Samozřejmě můžeme a musíme chránit prostředí, kde žijeme. Nemůžeme se zasypat odpadkama, nemůžeme se otrávit nějakýma jedama, kterýma se otrávíme vodu, půdu, ale musíme žít v rovnováze. To znamená, to kyvadlo nesmí ani na jednu, ani na druhou stranu. A jak jsem říkal, prostě jsme součástí biotopu. To znamená, i člověk tady musí žít, vzhledem k tomu, co všichni ty aktivisté říkají, člověk tady má svoje místo a je důležité prostě, aby všechny ty opatření, které dělají, tak aby zase ty lidi nepoškozovali. Samozřejmě je to všechno boj, pomoc, o peníze. Kdysi dávno jsem se málem stal ředitelem Greenpeace Czech Republic, tak o tom něco vím. Naštěstí na mě neměli, jako peníze myslím. A klasický příklad je tady třeba spor o Děčínský jez, kde se vlastně diskutuje o tom, jestli se splavní Labe nebo nesplavní. Tam samozřejmě nejde vůbec o nějaký čelky nebo co tam mají, ale jde především o biznis, který má Deutsche Bahn Cargo. Protože v momentě, kdy se splavní Labe, tak lodní doprava je daleko efektivnější, daleko levnější. A tím pádem Deutsche Bahn přijde o miliardy šeftů.
Takže jako zjistit pravdu je velmi snadné, jak to je doopravdy, což je sám pozoruhodný, jak málo lidí má zájem tu pravdu zjistit. Jo, jak málo lidí je ochotný si to najít a nějak nad tím přemýšlet. Já nevím, jestli je to tím, že vlastně jsou teď to tlaky, aby školství přešlo od znalostního školství na to školství, který je závislý na internetu, že si mají ty žáci všechno vyhledávat na internetu, což jako nikdo mi neodpověděl zatím, když nebudou mít to znalostní zázemí, tak jak mají zjistit, co si mají vyhledat. Případně, co budou dělat, když nebude proud. A zase, jak vidíte, že prostě proti změnám protestují žáci základní školy, studenti humanitních oborů, protože oni netušejí vůbec, o čem mluví. Netušejí, proti čemu protestují. A pak je samozřejmě otázka, kdo to celý financuje, kdo z toho vydělává ty úžasné peníze. Takže to je tak ode mě takový další úvod pro pana profesora, který potom vám řekne k tomu zase to další, ale chtěl jsem, že bude mluvit o Green Dealu, o detailech a o té zelené politice, abych vám řekl vlastně ty základní informace o tom, kde se ty klimatické změny berou a proč tady jsou a proč vlastně jako ta planeta žije tak, jak žije. Žije podle svýho. Takže já vám děkuju za tím. Vážení přátelé, děkuji za pozvání. Já budu mít takové stručné zamyšlení nad historickými souvislostmi zelené dohody pro Evropu a jejími historickými, možnými historickými kořeny. Čili nechci zde znovu opakovat nebo zdůrazňovat, jaké tragické až osudové důsledky může mít pro evropskou společnost prosazování agendy takzvané zelené dohody pro Evropu neboli Green Deal. Evropský parlament ji schválil 15. ledna 2020 jasnou většinou 482 hlasů proti 136 a bylo příznačné, že zároveň byly zamítnuty dva pozměňovací návrhy, které chtěly uznat úlohu jaderné energetiky v evropském hospodářství. Později výzva prezidenta Miloše Zemana z 26. prosince 2021, aby se Česká republika vyvázala ze zelené dohody, byla mediálně v zásadě ignorována. Čili my v dějinách lidstva pravděpodobně nebo velmi, velmi obtížně nalezneme precedens, kdyby se rozvinutá a blahobytná společnost rozhodla spáchat ekonomickou a nejen ekonomickou intelektuální sebevraždu, zastavit svůj rozvoj a zbavit se ekonomických prostředků, zajišťujících její další existenci. My samozřejmě máme různé historické případy velmi destruktivního chování se různých populací, různých národů vůči své materiální kultuře. K tomu dochází v důsledku nějakých náboženských, milenaristických a podobných hnutí. Naposledy třeba v polovině 20. století, to bylo v Tichomoří, nebo především v polovině 20. století, to bylo v Tichomoří, kde místní polynéské, milanéské kmeny, poté, když se setkali intenzivně, především za druhé světové války, v době příchodu amerických, britských, ale japonských vojáků, se západní materiální kulturou byli velmi, velmi fascinováni, předpokládali, že je pochází z nějaké velmi silné magie, a že jejich cílem je tedy této magie, tajemství této magie se zmocnit. A s o to větší destruktivitou se obrátili proti své původní vlastní materiálnímu dědictví, materiálnímu odkazu. Nicméně vidíme, že tady ta aspirace naopak směřovala k tomu dosáhnout vyššího stupně vývoje, než měli předtím. To její počínání nebylo úplně iracionální, bylo spojeno s očekáváním nějakého společenského pokroku poté, kdy se zmocní té tajuplné evropské západní magie. Nicméně v případě současného západu je to volba nejen dobrovolné chudoby,
což by z hlediských okolností mohlo mít nějaké morální zdůvodnění, ale je to také volba zaostalosti, je to volba nevědomosti, což již morálně ospravedlnit nelze, protože opravdu jde o popření odkazu našich předků, kteří vybudovali vyspělou průmyslovou civilizaci, a o bezohlednost vůči našim potomkům, pro něž připravujeme nedůstojné životní podmínky. V minulosti samozřejmě otřásla západní společnost ambiciózní totalitní hnutí, fašismus, nacismus, komunismus, která nicméně svoji nehumánní brutalitu zdůvodňovala urychlení modernizace a dosažení vyšší hospodářské efektivity. A v níž byla zároveň patrná fascinace technologickým pokrokem. A současná výzva k nerůstu, a ten pojem nerůst se přímo používá, která je prožívána s intenzivní pseudonáboženskou hysterií a netolerancí, která je o to silnější, aby přehrušila slabost vědeckých argumentů, o které se opírá, to je opravdu něco nového. V zásadě jde o útok na samotnou podstatu Západu, protože dekarbonizovaná Evropa bude jiným kontinentem, než na jaký jsme zvyklí, a pravděpodobně se stane využívanou periferií nějaké asertivní rozvinuté asijské civilizace. Pokud jsme tedy už u Asie, když po potlačení povstání Sipájů Brity v roce 1857 byl britský historik Thomas Babington Macaulay požádán zprávu juridické společnosti o návrh vzdělávacího systému pro výchovu loajálních indických elit, doporučil anglické správě, aby nesoupeřila s metafyzikou a duchovné Magalabhity, Upanishad a dalších posvátných textů hinduismu. Dejte indickým chlapcům přečíst Robinsona Crusoe a získáte si je. Protože spojení zvídavosti, pracovitosti, svobody, odvahy a vynalezavosti se smyslem pro romantické dobrodružství je bytostně západní postoj, který je ovšem sdělitelný a přitažlivý i pro příslušníky jiných civilizačních okruhů. Čili ideologický aktivismus, který dnes paralyzuje západního ducha a jehož je Green Deal pouze dílčí součástí, je v zásadě atentátem na ethos Robinsona Crusoe, snahou, aby se nikdo takový již nemohl v Evropě zrodit. A mnozí historikové ukázali, že existuje přímá úměra mezi vzestupem, prosperitou a kognitivní silou určité civilizace a její schopností získávat a efektivně využívat energetické zdroje. Čili naše rezignace na rozvoj jaderné energetiky, výzkum termojaderné fúze a vyvíjení stále sofistikovanější technologií se může záhy projevit v kolektivním kognitivním mentálním úpadku evropského obyvatelstva. A tato ztráta intelektuální nebo kolektivní inteligence může být prostě nezvratná, nebo na dlouhou dobu nezvratná. Čili jaké jsou kořeny a příčiny vzestupu tohoto vlastně sebevražedného hnutí? Jehož logickým završením by bylo odstranění prvotní příčiny tzv. Klimatické nouze, již je člověk jako takový. Protože budu-li parafrázovat známý výrok Josefa Stalina, nebude-li člověk, nemá planeta Gaia problém. Německá filozofka Hannah Arendtová hovoří v Původu totalitarismu, který vydala po druhé světové válce, o takzvaném bumerangovém efektu, který v 19. a 20. století způsobil radikalizaci západního politického života a přispěl ke vzestupu různých radikálních a totalitních hnutí. Totiž, podle Hannah Arendtové se v zámořských koloniích evropských mocností, zejména v Africe, vytvořila v 19. století ta svébytná atmosféra nezákonnosti, brutality, násilí, rasismu, nehumánních praktik. Jejímž projevem byla například genocida v belgickém Kongu v 90. letech 19. století, již padlo za oběť až 9 milionů lidí. Poté se však metody a politika deportací, rasismu a etnických čistek bumerangově přenesla zpátky do Evropy, kde byla použita proti místním obyvatelům
což vyvolalo morální skandál. Jak napsal jeden americký historik, fašismus byl vlastně kolonialismus dovezený do dne. Tady to působí podobně, nebo vypadá podobně, protože obdobně některé evropské koloniální státy, zejména Velká Británie, prováděly politiku nerozvinutosti, kdy v zámořských územích bránili rozvoj místní výroby, místního průmyslu a činili je tak závislými na dovozu evropských, no především britských výrobků. Že například Bengálsko bylo až do 18. století největším světovým výrobcem textilu, který se úspěšně prosazoval v raném novověku i na evropských trzích. Poté však Britové bengálskou textilní výrobu zničili a změnili Indii v odbytiště britského textilního průmyslu. Čili on ten zelený úděl působí jako podobný důsledek bumerangového účinku, během něhož se politika nerozvinutosti a deindustrializace, kterou původně Evropané prováděli v zámoří, přenesla bumerangově zpět na půdu Evropy, která je systematicky zbavována ve jménu ekologismu své výrobní základny svého průmyslu. Je zkrátka deindustrializována. Zároveň ale mám pocit, že zelený úděl je součástí určitého širšího ideologického hnutí, západního ideologického hnutí, jehož počátek sahá až do úsvitu moderní doby, to znamená na přelom 18. a 19. století. Totiž průmyslová revoluce, která vytvořila náš svět, která vytvořila moderní dobu, která zásadně změnila hmotné podmínky lidské existence, a již vytvořila moderní produktivní společnost, byla zahájena na sklonku, že v 80. a 90. letech 18. století ve Velké Británii. Problém Velké Británie, problém britské společnosti bylo, že stále to hluboko do 19. vlastně počátku 20. století to byla země ovládána velkými pozemkovými vlastníky, dědičnou oligarchií. A tyto velcí pozemkoví vlastníci, aristokraté, oligarchové, se vyznačovali vysokým pochopením pro svobodu podnikání, ovšem větším než pro sociální rovnost a spravedlnost. Oni si plně uvědomovali přínos volného trhu a nových výrobních způsobů, ovšem zůstávali v zajetí své kastové mentality a dědičních privilegií a nehodlali se plnohodnotně dělit s širokými lidovými vrstvami na britských ostrovech nebo s domorodým obyvatelstvem zámoří o plody moderního hospodářství. Čili ono bylo třeba tady na počátku průmyslové éry najít nějaký způsob, jak zdůvodnit v těchto nových historických podmínkách průmyslové společnosti nerovnoměrnou distribuci bohatství. Zkrátka, jak v moderní době obhájit tradiční privilegia kasty. Samozřejmě bylo to možné pouze jazykem vědy. Bylo to možné pouze jazykem vědy, protože tam má to legitimizační sílu moderní společnosti. No a tento úkol připadl britskému liberálnímu ekonomovi a duchovnímu Thomasu Robertu Malthusovi. On už v roce 1798 vydal Thomas Robert Malthus esej o principu populace, ve kterém tvrdil, že zatímco produkce potravin roste aritmetickou řadou, počet obyvatel přibývá řadou geometrickou. A tento jaksi dramatický nepoměr, že mezi množstvím lidí a množstvím zdrojů, lze vyrovnat pouze prostřednictvím různých vrst, jako jsou války, epidemie, reprodukce společenské hierarchie a nerovnosti, tedy sociální nespravedlnost. Sociální nespravedlnost vyplývá z přírodních zákonů. Přírodní zákony spočívají jaksi v rozporu mezi geometrickým nárůstem populace a aritmetickým nárůstem zdrojů. Mimochodem, že byla to hned statistika, která argumentovala vědecky, je to vědecký argument, Malthus pro něj neměl žádné empirické důkazy. Malthus se odvolával čistě na tvrzení Benjamina Franklina, že ve Spojených státech roste počet lidí dvojnásobně za 25 let počet lidí
dvojnásobný. To byl jediný argument. Bylo to pravda, že ve Spojených státech byla v té době vysoká míra porodnosti a zároveň už i začínala vysoká míra migrace. Nicméně podle Malthuse před zmíněnou ponurou zákonitostí není uniku. A zrodilo se tak Malthusiánství. Zrodilo se tak Malthusiánství, které zdůrazněním omezenosti zdrojů nebo hlásáním vrozené biologické nebo kognitivní nerovnosti mezi lidskými bytostmi umožňuje soužití kasty a moderního věku a v zásadě existenci globálního sociálního etnického apartheidu. A je to nejúčinnější moderní způsob popření rovnosti a práv lidí a popření neomezeného potenciálu lidského rozumu. Toto malthusiánství se postupně vyvíjelo, přizpůsobovalo se novým trendům, novým historickým kontextům, novým ideím, měnilo se podle historických okolností. Zároveň jej nápadně přijímali mnozí myslitelé a veřejní činitelé hlásící se k liberalismu, jako byl třeba Alexis de Tocqueville, který neváhal prohlásit, že francouzskou společnost zabíjí pařížská filantropie. Malthusův současník, filozof Jeremy Bentham, obdobném duchu tvrdil, že chudoba není způsobena sociálním řádem, ale je projevem přímo přírodních zákonů. William Taylor Coleridge si pak v polovině 30. let 19. století postěžoval, že Malthusovy myšlenky otrávily mysl takřka všech předních mužů Anglie. Čili z ducha malthusiánství nebo z tohoto malthusiánského podnětu se v průběhu 19. století zrodila rasová ideologie, zdůrazňující nerovnost mezi lidmi na základě rasových rozdílů, sociální darwinismus, který naopak v duchu učení Charlesa Darwina hlásá v zásadě právo silnějších na více zdrojů, kde je to právo silnějšího, převzaté z evoluční teorie Charlesa Darwina a použité pro ospravedlnění nerovnosti v lidské společnosti, nebo eugenika, že je zrozená na sklonku 19. století a jak si tvrdící, že mnozí lidé jsou zkrátka z biologického hlediska méně hodnotní, ať už na základě nějakých dědičných chorob, mentální zaostalosti, odlišnosti a podobně. Že vrcholem eugeniky pak bylo schvalování vlastně zákonů, zejména třeba ve Spojených státech amerických, které umožňovaly provádět nedobrovolnou sterilizaci u lidí, u kterých bylo shledáno, že zkrátka by jejich geny se neměly v populaci šířit. 30 států z 50. států Spojených států amerických tak si přijali tuto legislativu. Potom v důsledku různých kalamit 20. století, hospodářské krize, New Dealu Franklina Delano Roosevelta, události druhé světové války, byl malthusianismus na určitém ústupu. Mezi 40. až 60. lety malthusianství na ústupu a pak se zase vrací. Pak se zase vrací na přelomu 60. a 70. let 20. století. To je na sklonku toho 30-letého poválečného velkého hospodářského kulturního rozmachu západní civilizace, které si třeba ve Francii vysloužilo označení 30 slavných let. Je to doba počátku opětovného vzestupu liberalismu nebo neoliberalismu. A tentokrát se malthusiánství, nebo spíše neomalthusiánství, nešíří v podobě rasové teorie, eugeniky, které byly zdiskreditovány druhou světovou válkou, ale nabývá nové podoby, že populační kontroly, je to platilo přeji 70. 80. letech, vyvolávat obavy z přelidnění planety. Environmentalismu, to znamená ochrany přírodních zdrojů, ochrany přírody, ale také v takové sofistikovanější podobě kulturního liberalismu, jako je genderismus, kritická rasová teorie, multikulturalismus a podobně, čili směry, které v zásadě ústí do kritiky racionalismu a do kritiky samotné myšlenky vědeckého pokroku. Čili na rozdíl od rasového malthusiánství, které zdůrazňovalo biologickou nebo rasovou nerovnost mezi lidmi, tak neomalthusiánství se spíše snaží paralyzovat. Tvoří potenciál lidského rozumu. No a program zeleného údělu, který ústí do deindustrializace Evropy a do v zásadě zániku evropské vědy, je logickým vyústěním neomalthusiánské agendy.
Čili souběh neomalthusiánství a pozdního kulturního liberalismu paralyzuje západní myšlení, zabíjí takového faustovského ducha západu. Západ ztrácí produktivní sílu a mění se v chudnoucí, ale zároveň v konzumní hedonistickou komunitu, která rezignuje na racionalismus a na pozitivní vizi nějakého materiálního a morálního pokroku. Zároveň západní civilizace je rozštěpena na jedince, kteří se ztotožnili se zájmy globální oligarchie, která se ovšem už mění v takovou technokratickou neofeudální kastu, a na stále početné vrstvy lidí, kteří instinktivně cítí, že byli připraveni a jsou připravováni o budoucnost, která čerpá z odkazu a příslibů humanismu a sociální emancipace. Čili neomalthusiánství je povinnou ideologií globálních korporací, ze kterých se rekrutuje nová aristokracie, která jeho prostřednictvím zdůvodňuje svá jedinečná privilegia. Čili my čelíme globální alianci neoliberalismu a neomalthusiánství, která ovšem není nijak překvapivá vzhledem k příslušnosti Thomase Roberta Malthuse k anglické liberální ekonomické škole a sympatií, jímž se Malthusovo dílo těšilo v průběhu 19. a 20. století mezi liberálními mysliteli. Čili Green Deal, zelená dohoda pro Evropu, je v zásadě nejambicioznějším projektem neomalthusiánství. Oni vlastně dostali k dispozici kontinent. A teď na něm chtějí vybudovat svoji dystopii. Jinak dovolte mi, abych závěrem ocitoval anglického spisovatele, hodně do češtiny překládaného, Gilberta Keisa Chestertona, který v Ortodoxii napsal: uctívání přírody je dost přirozené, dokud je společnost mladá. Nebo jinými slovy, panteismus je správný, pokud je uctívání Boha Pana. Příroda však má i druhou stránku, kterou zkušenost a hřích stane obědní, a není pouhý žert, řeknuli, že pan brzy vystrčil čertovo kopyto. Jedinou námitkou proti přírodnímu náboženství je to, že se vždycky nějakým způsobem stane nepřirozeným. Ráno miluje člověk přírodu pro její nevinnost a líbeznost, a večer, miluje-li ještě, je to pro její temnotu a krutost. Zasvítání se po vzoru stoického mudrce omývá v průzračné vodě, na temném sklonku dne se však koupe v horké víči krvi, jako Julián Apostol. Pouhé pěstování zdraví vede vždycky k něčemu nezdravému. Hmotná příroda se nesmí stát přímým důvodem naší poslušnosti. Musíme se s ní těšit a ne ji uctívat. Hvězdy a hory se nesmí brát vážně. Berou-li se, skončíme tam, kde skončilo pohanské uctívání přírody. Protože země je vítná, smíme napodobit všechny její krutosti. Čili pokud nechceme být rozhodní, to znamená jistým způsobem krutí, racionálně krutí, při využívání přírody budeme časem krutí vůči samotným lidem. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, bylo to úžasný, skutečně jako dozvědět se základy toho zeleného šílenství, které teď probíhá, a vlastně cíle, protože o deindustrializaci už se mluví dlouho, nicméně jako ty základy filozofické, které k tomu vedou, tak ty pro mě byly nové. Takže já vám děkuji moc. Teď máme nějaký čas, takže jestli se chce někdo na něco zeptat, někoho z nás dvou, tak je tady ideální možnost. Tamhle se hlásí paní vzadu. Jestli dovolíte, nebudu stávat, protože je to trošku problematický. Klidně seďte. Radka Zemanová, Kopecká, Institut slovanských strategických studií. Já bych měla jeden dotaz, paní profesore, a ten se týká souvislosti Green Dealu a nově propagované a rozvíjené jaksi teorie umělého intelektu. Protože na jednu stranu se to může vzájemně vylučovat, a na druhou stranu to může vytvářet
Určitě ano, ale abych řekl pravdu, já ještě nevím. Jo, já mám opravdu s tím fenoménem umělé inteligence, kterou sám zkoumám jako laik a čtu si o tom něco, tak nejsem jaksi zatím úplně mi není jasné, jakou součást může téhle ideologické agendě hrát nebo ne. Je to každopádně technologie, která dokáže být velice tvůrčí, kreativní, která může hodně pomáhat, čili je to v tom duchu toho produktivního využívání těch produktivních sil modernity, které se Green Deal, které se neomalthusiánci snaží naopak potlačit. Čili na druhé straně oni už mnohokrát jaksi prokázali značnou sofistikovanost při využívání produktivních sil proti ním samotným, takže tahle hrozba tady samozřejmě je, ale já ještě v tuhle chvíli nedokážu identifikovat. Já bych jenom dodal jednu věc, to umělá inteligence. Já se s tím potkávám už teď v diskuzích na sociálních sítích, protože přesně vidím z toho prázdného profilu, nebo profilu, ve kterém jsou tři fotky za posledních 5 let, že z toho padají prostě zajímavé věty a vyloženě ta umělá inteligence slouží jako zdroj argumentace, zdroj útoků, zdroj různých formulací, protože už i ty takzvané trolí farmy sofistikují a mají možnost právě už těm reakcím, které jim ta umělá inteligence nabízí právě na podobná témata, tak si vybrat od naprosté vulgarity až po rádoby vzdělanecké a informované poznámky. Nicméně většinou to končí tak, že prostě zjistíte, že ten profil je prázdný a že prostě vám píše stroj. Takže to je jenom moje zkušenost jako takový přímo, i když píšu o tom zeleném údělu. Seďte, nemusíte stávat. Já nás tady 5,5. Mě jmenuji Milan Pres, jsem z Trikolory a jinak jsem teda chemik doktor přírodní věd. Takže já bych chtěl poděkovat přednášku, zazněli tam. Já se tuhle problematikou vyvíjel, zabývám hodně. A zazněli tady některé argumenty, které jsem vesel, třeba neviděl jsem, že bylo 50 let ledový. Já jsem vycházel. 650. Možná bylo víc, jenom to určitě, teda ne, ty, které jsou prokázané. Já jsem chtěl ale pozornit na jednu věc. Ono, na to, aby jsme ten Green Deal dokázali vyvrátit, z hlediska teda té chemie, fyzikální chemie, potřebujeme první, druhou, třetí větu, termodynamiky. První a druhá věta je celkem známá. První věta říká, že není možné postavit perpetu mobile, ostatně využívá to každý automobilista, ve spalovacím motoru, tak podle toho běhá druhá věta termodynamiky, říká, že vyrůstvovaný náhranost systému samozřejmě stoupá, to známe každý, stůl se zabordují sám a vyklidil ten práci. Ale třetí věta o termodynamiky, která říká, že není možná, aby distribuované zdroje nahradili jeden zdroj koncentrovaný, je podstatně méně známá a v učebnici fyzikální chemie se ani běžně nemene. Nicméně včera nebo předevčírem jsem si přečet krásné, autorem této věty je teda Piotr Kapica. Ruský nosikalovice, už kde dávno po smrti, ale tuším, že jsem to našel v roce 24 nebo ten krásný článek, který to vysvětluje právě ve vztahu k tomu Green Dealu, kdy oni tam postupně vysvětlují na řadě čísel, proč to není možné a proč to nemůže fungovat. Tak jenom jsem chtěl na to upozornit, že zrovna tato, ten aspekt na fyzikálně chemický aktuálně k dispozici a řeknu pro širokou veřejnost. Děkuju. Já jsem nechtěl zabíhat do nějakých jako odborných záležitostí, aby to zůstalo na té populární úrovni. Samozřejmě míru entropie společnosti sledujeme všichni, že a vidíme, jak nějaký hodnot se může taky dostat. Dobrý den, tady já bych se vrátil k tomu, jako jak jste říkal, že se odkláníme z znalostního školství, z toho ke školství prostě aktivistický, já jsem měl zajímavou debatu v roce 2018 se svým učitelem Vysu na Facebooku, kde jsem položil otázku, respektive takhle jako do toho slova, že pokud teda jako vaši žáci, jedině jepis, když se učil, když jste 20, která tě neznají přiména Frank, Angry a takže vlastně o tom neví vůbec nic.
A byl jsem napaden tím jako učitel, říkám učitel, děti jsou nové generace, kteří mi říkali, že prostě, že takovýhle šprtání prostě jako základní dat a prostě jmén nemá smysl, že prostě učí ty děti za to, že učí souvislost. Čili to je vlastně ta destrukce, prostě jako oni prostě ještě jako nepochopí, že bez základní znalosti prostě nebudou jako budovat souvislosti, tak to jsem jako bych chtěl učit vyšší matematiky bez znalosti na co. Takže jestli jste jako nepozorovali nějaký takový ty trendy prostě jako velkou už jako několik jako let, jako, jak já to dám sledu, jako zvláště více děti jsou a myslím si, jako, že když dorůstá ta těch generace těch učitelů, kteří vlastně promovali poslední 20 let. Takže jako je takový velký nebezpečí, že prostě ta destrukce té ztráty té paměti prostě už přímo bude přednášena těch žáků, nejenom teda jako na střední škola, ale vysoké škole, ale už na základních školách. Takže to bych chtěl jenom potvrdit jako tu vaši tezi o tom, že je vlastně to znalostní školství, jako bohužel, to je pokytek, ale je to taky souvislost, jako jsou s celkou destrukce, jako té lidské kultury a vůbec jako národní povědomí. Tak já jsem se setkal s teorií, že moderní dějepis se učí od roku 1989. To, co mnou osobně a hluboce otřáslo, bylo, když někdy v roce 1996 jsem zachytil v rádiu diskuzi, kdy diskutovali zase pedagogové s rodiči na téma, jestli je dobré ve škole učit etiku. A zjistili, že se rodiče postavili proti, protože měli obavu, že když jejich děti budou učit, že je správné nekrást a nelhát, takže to budou mít v životě těžký. Když to sebestředný sobecký hajzlík s ostrýma loktama to někam dotáhne, když to řeknu takhle. A v podstatě to všechno tady už běží teď na to, co jste říkal vy o té výchově toho dětisu. Samozřejmě, když se podíváte na konzervativní manifest, který je na internetu, tak tam jsou odkazy právě a je tam vysvětlená nutnost vracet se k hrdinům, vracet se k tradicím, vracet se k vizím. Je to tam vysvětlené poměrně dobře, protože samozřejmě všechno to, o čem mluvíte, my si tady jako velmi, velmi hluboce uvědomujeme. A trošku mě děsí v podstatě ta cesta, že děti si mají všechno hledat na internetu, ale když nebude internet, uvědomte si tak otočením vypínače, že vlastně smažete inteligenci národa. Jo, protože oni nebudou mít ty znalosti, oni nebudou mít možnost ani nějakým způsobem zapátrat něčem, protože nebudou vědět kde, nebudou vědět co hledat, proč to hledat. No, mě to připomíná, když jsem vedl diskuzi s kolegou Víchem, který je voják a vysvětloval mi, že teď prostě všechno je řízený GPS systémy palby jsou řízený a střílí se na 65 km a takovýhle věci. No a já jsem mu říkal, že jsem už slyšel o rušičkách satelitního signálu. No. Tak na mě zůstal koukat, já jsem říkal, no ukaž mi oficíra, který dneska umí střílet podle mapy a kompasu. No a tím se mnou přestal kamarádit. Ale to je souvislost prostě tady se všim, jo, protože to není jenom ten dějepis, to je všechno. To je čeština. Jo, víte, že se snažili, že bychom měli jenom jedno i třeba. Že bychom neměli tvrdý a měkký, ale jenom jedno. Jo, což je naprosto úžasné. Tak samozřejmě, jak ten rozklad a úpadek humanitní vzdělanosti směřuje k úpadku patriotismu a nějakého kolektivní národní soudržnosti jako takové, která je velice důrazným, velice významným prvkem té moderní produktivity. A úpadek přírodovědného technického vzdělání vede k technologickému zaostávání a úpadku. Čili tady jaksi tomhle trendu je třeba čelit. Na druhé straně v dějinách západu, v dějinách naší civilizace můžeme pozorovat období třeba 17. století, kdy došlo k velkému úpadku, celoevropskému úpadku univerzitní vzdělanosti, že univerzity jak v katolické, tak v protestantské části Evropy byly přeideologizované a příliš aktivistické v důsledku těch předcházejících náboženských sporů, vášní, válek a tak dále, tak klesá, tehdy poprvé vlastně od vrcholného středověku klesá počet univerzit v Evropě.
Nicméně tehdejší evropská společnost navzdory obrovským problémům, které měla, tak dokázala vlastně najít alternativu a načas vlastně tím hlavním ohniskem západní vzdělanosti se stávají ty takzvané akademie, které jsou zakládány městy, mecenáši a tak dále a vytvářejí paralelní strukturu, která vlastně překlenula to krizové období až do zásadě sklonku 18. století, kdy se vrací věk univerzity. Kdy přichází film Humboldt a zkrátka obnovuje se ten plnohodnotný univerzitní život. Čili pokud jsme vytlačováni takto z této platformy, musíme jaksi budovat jiné. No jo, ale připadá mi to, že to je zánik společnosti postupně. A jsou tady spousta vzdělaných lidí, kteří tomuhle nedovedou čelit. No tak oni by rádi. A já nějak uplumit. To taky nejde, takže to je zánik. Oni by rádi, aby to vyvolalo v nás právě pocit takového beznaděje a zániku. Jo, ale prostě to je pak o nasazení každého jedince, co sám ve svém okolí a se sebou samým s tím dělá. Ano, přitočit v sebe. Takže si myslíte, že to není ztraceno, že Evropa tady teď nebude zase nějakou ale tak tady, velkou dobu v úpadku, tady převálcuje nás blík z východ. Tady teď sedíme a věcně o tom hovoříme, takže naděje je očividně. Já bych tady dodal ještě jedno, já jsem zopakoval, jak jsem byl na těch konferencích o konzervativních hodnotách, tak to poselství, jako tam tady bylo povzbudivé v tom, že opravdu zaznělo, nejsme v tom sami. Říkám, že jak jsem měl možnost vidět ty konference o konzervativních hodnotách, tak to poselství, které z nich zaznívalo, to znamená, nejsme v tom sami, to byla jedna věc. A druhá věc, která je stejně důležitá, Evropská unie není Evropa. Jo? A to jsou dvě důležité věci, od kterých se můžeme odrazit. Ale fakt je ten, že občan ve skepsi, a ještě požebračený, chudej občan ve skepsi, o tom se vládne úplně suprově. Jo? Protože ten se nebouří, ten má dost co dělat, aby nakrmil děti, na konci měsíce poplatil faktury, teď mu do toho nacpou inflaci, drahé energie, drahotu všeho dalšího, ještě mu snížejí důchod, snížejí mu valorizaci důchodů, jo? A budou mu tvrdit, jak říkal ministr Kupka, občané se budou mít špatně, protože vláda to dělá dobře. Což bohužel teda jako taky vyrazil, že to takhle přizná. Ale samozřejmě my to nesmíme vzdát, jo? Protože uvědomte si, když to vzdáme my, tak za náma už nikdo nejde. My jsme ti poslední, kteří to můžou ještě zvrátit. A musíme začít ve svém okolí, musíme začít diskutovat s těma lidma, protože samozřejmě vyvede impera. Pokud budeme rozděleni do různých spolků, tak každý zahodí svůj hlas, jak napsala Karolina Svrněková, hodili jste své hlasy do koše, tak neobvinujte Fialu z toho, co dělá. A lidi si musí uvědomit, co vlastně chtějí a proč koho takhle volí. Protože samozřejmě ten systém těch samozvaných mesiášů, který se objevuje vždycky před volbama, půl roku do voleb, kdy každý se utrhl v roce 17, v podstatě roztrhali náš volební program, jo, každý si vzal jeden odstavec z toho, sehnali nějakou celebritu na billboardy, no a stáli 0,5%, 0,75%, 0,2%, ale dohromady těchto pěti partají bylo 17 a stáli 7,5%. No. A pak už je to rozdíl, jestli je vás v parlamentu 20 nebo 40. A proto my jsme vlastně sepsali s kolegou Přichystalem ten manifest konzervativní demokracie. Je na internetu běžných sehnání, buď to na mém Facebooku, anebo má svůj vlastní web, www.konzervativnímanifest.cz, a tam jsme vlastně napsali to směřování, abychom právě těm roztříštěným spolkům, ideologicky nejistým, znejistěným spolkům umožnili prostě najít nějaké společné směřování, aby si řekli, jo, s tímhle se dá souhlasit, s tímhle třeba ne, ale s tímhle jo. Protože zase jsme věděli, že když to nepojmeme autorsky, otevřeme to jako diskuzi, tak se vůbec nikam nedostaneme. Takže jsme to postavili prostě takhle to je, takhle to nabízíme. A zatím to vypadá, že to funguje, protože mám pozitivní ohlasy ze Slovenska, mám pozitivní ohlasy z Maďarska i z Německa, protože jsem to udělal v jazykových mutacích. A
máme prostě o co se opřít, máme kam jít, máme společný cíl, máme společného nepřítele. Ale musíme si to uvědomit a musíme pracovat především ve svém nejbližším okolí. Já vím, že to není jednoduchý, moje starší dcera se mnou dohromady nemluví, jo, o politice už vůbec ne. Ale přesto všechno to nesmíme vzdát, protože jsou tady ještě další děti, další lidi. A prostě když se jako nepostavíme, tak nás umlátěj a za náma ty děti už nebudou mít ani ty zkušenosti, ani ty znalosti, které máme my teď. Aby byli schopni se o něco opřít, když se budou chtít po tom vývoji postavit. Protože oni řeknou, proč byste to dělali? Tady máte nepodmíněný příjem, každý budete mít 20 tisíc, budete mít digitální peníze, všechno bude očipovaný, budete jenom, když budete platit, tak jenom takhle mávnete rukou a zaplatíte a všechno. A oni už se neuvědomují, že když náhodou budou chtít dělat něco, co se jim nebude líbit, tak stačí zase otočit vypínačem nebo zmáčknout tlačítko a toho člověka smažou. Protože nebude, přestane existovat. A to též je otázka rodiny jako takový, rodinné základ státu. To sice sepsal Marx, ale nevymyslel to, to tak prostě vždycky bylo. To je základní společenská a ekonomická jednotka. Ale ona má velký úkol i sociální. Uvědomte si, že ta rodina vám dává zázemí. Pořád. Vždycky, když prostě se vám něco nepovede, něco jde špatně, tak máte kam jít. Jo? Prostě se o vás postarají, dají vám najíst, někam vás položej. Jo? Ale když budete sami, jak říkají progresivisti, že rodina je překonaná, že nejlepší je prostě polyamorie, a já nevím, jak tomu všechno říkají, tak potom proti tomu režimu stojíte sám a nemáte kam jít. Jo? Chápete ten rozdíl? Jo? Ta rodina prostě to je obrovský benefit, obrovský zázemí, obrovská síla. Je duševní síla, kterou to dává těm svým členům. Takže prostě, a jsme zpátky zase u těch konzervativních hodnot. Protože není konzervativnější hodnoty než klasická rodina. Táta, máma, děti, babička, dědeček. Babičky, dědečkové. Ano, díky rodině jsme překonali úspěšně tisíce let, že to dobře funguje nakonec. 10 000. Předtím byla druhá ledová. Ještě byla jedna. Ještě před druhou ledovou už tady byly rodiny. No, to byl ten prapravěk, o kterém jsem mluvil vlastně. Jo, že když potom přišlo to ochlazení v té poslední době ledový, to velký, že jo, tak ty lidi vlastně se vystěhovali a pak to bylo před těma 30 tisíci lety osídlení znovu z toho východu a z jeho východu. Já jsem byl ještě vůbec kapanem profesora. Vy jste hovořil o tom vlivu toho maltuziánství právě na ten Green Deal, na to, jakoby kolektivní sebevražení Evropské unie. Ale moje otázka zní, není v tom, já toho Maltuze znám tak jako v podstatě ze školy, tak jako nemám samozřejmě tak hluboké znalosti, ale není v tom zakódován nějaký mechanismus, který dovolí, jak si na základě těch humanitních zákonitostí, jako se tomu postavit a vyhrát to proti tomu? Ale tak samozřejmě, že ano, že v zásadě, že modernita je postavena na dvou silách, silách produktivních a silách spekulativních. A v zásadě rozdíl mezi nimi je přístup ke společnosti, respektive k distribuci společenského bohatství. Že produktivní síly modernity usilují pokud možno o rovnoměrné nebo meritokratické rozdělování zdrojů a tím pádem ten kapitál, který pak vzniká, se vyplatí těm vládnoucím třídám, vlastníkům a podobně, investovat do produktivních sil, protože kupní síla, životní úroveň a tak dále roste, spotřeba roste. Při spekulativních sílách modernity, a to byla právě britská společnost, přelomu 18. a 19. století se to bohatství hromadí pouze u části populace, zatímco životní úroveň, mzdová úroveň, zbytku stagnuje nebo dokonce klesá. Tím pádem se nevyplatí to bohatství, jak si investovat do produktivních sil, ale spekulovat s ním. Že a to a v zásadě maltuziánství je ideologie téhle spekulace. Takže když přijde prostě modernizátor, když přijde Franklin Delano Roosevelt, který sváže finanční kapitál, nebo dá mu tu úlohu, jakou má vyhledávat jaksi příhodné alokace zdrojů a nic jiného, nespekulovat s tím, tak zkrátka jaksi najednou maltuziánství ustoupilo. Ale
Jo, najednou prostě neměl ty hlavy, do kterých by se dostal. Čili to je možné politické rozhodnutí. Protože já udržuju takové tři skupiny, diskuzní právě, jak jste říkal, ty spolky by se měly spojovat, tak o to se snažím reakcí projektu. Jedno je zvázáno z Trikoloru, druhý ten konzervativní úplně, co jsme se bavili, který by to měl zastřešovat, a třetí je skupina lidí, kteří známí spolužáci ze starší doby a tak dále. Ovšem tam teda narážím na, jako asi mluví i tady na to, že ty lidi to vlastně se tváří, že to tak není a cestu, která bojovala, přišel na to, že jim tam to posílá na to nebo malý dátka. Ale právě jsem si říkal, jestli je to nějaká zákonitost, která s těma lidma něco udělá před tím, než pan úplně na hodně. To záleží na nich, ale jak o nich slyším, tak asi ne. Můžu, pane profesore? Já bych tomu dodal ještě jednu věc, protože já tyto diskuze vedu taky. Kdy se mě různí lidi, ať už na sítích, anebo na nějakých takových setkání, snaží přesvědčit, jako co blbneme v tom SPD, že vlastně se mají tak dobře, jak se ještě nikdy neměli předtím, a co se nám na tom nelíbí. A já jim říkám, no mně se na tom nelíbí to, že je to na dluh celý. A ten dluh je tak obrovský, že naše děti a naše vnukové nebudou schopni to splatit, protože už tady v téhle zemi nejsou zdroje, ze kterých by to bylo možné splácet. Když se v roce 1948 znárodňovaly zahraniční majetky, tak o čem se nemluví, je to, že ty zahraniční majetky byly spláceny. A proto vlastně všechno, co se dalo tady vyrobit a prodat za dolary, tak se to vyváželo, prodávalo se to za dolary, protože ty dolary šly na ty splátky. A splácelo se to ještě, jestli si dobře pamatuju, někdy 75. Jo, všem těm Rockefellerům, Morganům a těmhle těm, jo, co tady měli ty podniky, když, pokud ještě jim je nerozbili, teda nerozbili Američani při tom bombardování ostatní. A ten dluh je prostě takový, hele, Machiavelli říká jednu věc důležitou. Když chce mít vládce spokojený poddaný, který ho milujou, musí udělat dvě věci. Za prvé jim všechno sebrat. Nechat je nějakou dobu v naprosté chudobě, ale děsivý. A pak jim polovičku vrátit. A oni ho za to budou milovat. A on bude bohatý, protože mu zůstane ta druhá polovička. A mně přijde, že prostě i tato vláda teď funguje stejným způsobem, protože co se teď děje? Zvedají se ceny, snižují se příjmy. Je předpoklad, že se bude snižovat spotřeba, to znamená, sníží se i výběr DPH a takový. A v podstatě lidé, ta životní úroveň posviští dolů. A dá se předpokládat, že 4-5 měsíců před volbama najednou zázračně přijde Stanjura a řekne, hele, tady jsme objevili nějaký peníze, tak přidáme důchodcům 500. No a důchodci zaslzí a půjdou jim to znova hodit. Takhle to funguje. Já ještě vám možná takovou jako úplně všeobecnou poznámku. Já mám takovou úplně všeobecnou poznámku, vy jste třeba tady mluvil o tom, že jste sepsali manifest nebo jakýsi dokument, kde ten dokument je, možná by bylo jako dobrý ho třeba těm lidem přinést, protože se psáno, to je dáno, jo. A tady to třeba rozdat, protože tady bych viděla vlastně i poučení, protože tomu poučení z krizového vývoje, tomu se dělá nějaká propagace, ale je tady prostě málo lidí. Jo, a že bychom měli tímto způsobem nějak jako se zamyslet, protože málo nás, a tady podíváme se na věkový průměr, tady kolegyně má syna, že mladou generaci, ale kdo z mladé generace sem přijde, je to na nás a my jsme to nějakým způsobem tady jako zvedli nebo šířili mezi lidma, tak velmi, velmi všeobecně prostě pojďme se dohodnout, nebo ne teď, ale pojďme přemýšlet o nějaké metodologii, šíření informací, jo, tady Pardolan streamuje, Monika streamuje, ale prostě dávat něco konkrétně lidem do ruky, aby se prostě tohleto zlepšilo, protože je spousta akcí, které teda ale mají velmi mizivou účast, tak jenom si myslím, že my to tady vidíme, protože to je všechno strašně zajímavé,
potkáváme se pořád stejný lidi, co si budeme říkat na stejných akcích. Pojďme se zamyslet třeba do příště, protože těch akcí bude víc, co můžeme udělat, v čem se můžeme zlepšit, jak ty informace šířit, jak ty pozvánky šířit, jak ty lidi motivovat a více zapojit, protože má o nás. Tak to je jenom taková všeobecná připomínka. Tak já vám odpovím, protože jako máme ten manifest v elektronické formě, je k dispozici na internetu, na svém vlastním webu, nebo na mojich stránkách. Můj Facebook je pod Shadowban, pod Facebooku, to znamená, že má velmi omezený dosah, jo. A proto jsme udělali vlastně ten web. Jinak samozřejmě, co se týče tištěné formy, pokoušíme se sehnat někoho, kdo by byl ochotný to vydat a nic za to nechtěl. Jo, protože přece jenom jako papír zdražil, barva zdražila, mzdy jdou nahoru, inflace, drahý energie a tak dále. A najít sponzora, ta česká verze má nějaký 65 stránek. Takže to není zase tak málo, když tomu dodáme další jazykové mutace, tak to naskakuje po těch 60 stránkách dál. Jo? Tak zatím máme anglickou, německou a ruskou. A jsem se neodpustil, abych zase někoho naštval. Ale je to prostě možnost stáhnout, poslat dál, poslat ten odkaz. Zatím to musíme dělat tímto způsobem, protože zatím se nám nepodařilo prostě nikoho najít, kdo by nějakého buď to sponzora nebo vydavatele, který by to vydal. A současně s tím chystáme ještě vydání další knížky, která bude mít nějakých 200 strán, a to je vlastně taková sbírka prací k tomu semináři o konzervativních hodnotách, který byl v Kamenných Žehrovicích 29. dubna. A to si myslíme, že bude do určitý míry taky zásadní věc, protože tam zazněla spousta zásadních věcí a plus ještě kromě těch panelistů, kteří tam byli, tak tam jsou další asi 4 nebo 5 přispěvatelů, kteří tam přidávají vlastně svoje odborné články, které jsme tam nemohli už zařadit, protože se prostě nevyšli do času, jo, toho semináře jako takový. Ale pracujeme na tom, kdybyste náhodou někdo věděl o nějakém sponzorovi, který by tohle jako chtěl šířit dál, tak můžete říct, že my to dáme k dispozici. Já jako autor o tom za to nic nechci, jo, ale důležité je, aby on to nejenom vytiskal, tak je to dostal do distribuce. Takže pokud mám distribuci a ochotný to tam říkat, jak to vydělám. Ale teď v tento moment to nemáme. Takže musíme řešit, jak to dostat aspoň to elektronickou formou. Proto to není jenom na Facebooku, ale má to svůj vlastní web. Jo, protože ne všichni lidi jsou na Facebooku. Jo. Takže pokud budete šířit prostě ten odkaz toho webu jako takového a vlastně to poselství nic dál, s tím, že ta diskuze k tomu manifestu není o tom, jestli jeho obsah je takový nebo makovej. Protože samozřejmě každý, kdo si to přečte, tam najde něco, co se mu nebude líbit. Ale ta diskuze je o tom, do jaké míry ten manifest odpovídá tomu, co on třeba chce od života, nebo jak si představuje, že by ta společnost měla fungovat. Jo, a to je to hlavní poselství. To znamená, jestli bude souhlasit z 90, ze 70%, tak už to je dost. Prosím vás, za co jste tady mluvil, já jsem to byl díky někomu. Já jsem si tu rychle něco přeložil, já to řeknu, ale já to jenom z angličtiny jsem si něco přeložil a o tom jste tady mluvili. Tak jestli, to je jedna věta. Nemusíte to překládat, já vám myslím. Ne, to je v češtině, já jsem Čechoslovák, ale je to v češtině, takže je to prosím vás. Největší nepřítel pravdy není tak často lež, která může být úmyslná, vymyšlená a zavádějící, nýbrž mýtus, přetrvávající, přesvědčující a nereální. Řekl to jeden žurnalista, spisovatel a prezident jednoho z velkých států. No, jeden taky řekl, že chraň vás ruka páně dát právo soukromé bance tisknout peníze. Bohužel je to tak, že v té soukromá firma. Bohužel za to
třeba 70. že pověděli z Bretton-Woodské dohody vlastně, že přestal být dolar krytý zlatem, že jo, tak teď se to točí všechno okolo těch potištěných papírků akorát. Dobře, tak jestli nemá někdo nějaký další ještě dotaz příspěvek, tamhle paní. Já jsem jenom chtěla dodat k paní Kláře, že mě udivuje většina učitelů, kteří říkají, že zajímat se o tohle, že už by se museli úplně zbláznit, jo. Když někde s nima diskutuju na Facebooku, tak oni si tam udělají falešní profily a uráží mě, když jsem jim doporučila váš klub objektivních dějin, no tak to se do mě pustili. Oni ty nositelé té vzdělanosti to nechtějí. To odmítají, dokud jim to nebudou vyčítat inspektoři, tak tohle prostě odmítají. Jako to je moje zkušenost, já nevím, jak ostatní. Já vám rozumím, protože my jsme nositelé vlastně osobních zkušeností. Máme nejenom ty teoretické znalosti, ale taky jsme toho spoustu zažili. A v podstatě proti aktivistům, kteří na nás útočí, a všimněte si, že oni neútočí fakticky, oni útočí osobně. Jo. Já napíšu, venku prší a za pět dní přijde konzultace, jsi tak blbej, jak ses mohl vůbec narodit. Jo. A to je zase umělá inteligence, že jo, tam dozadu. Jo. A jako ten problém je v tom, že dokud tady budeme, my, co si to pamatujeme, co máme ty zkušenosti, tak samozřejmě s náma budou diskutovat velmi těžko. Jako, když se do mě pustí nějaký aktivista, který mu bylo v roce 89, tak zbýdou 2 roky, tak samozřejmě je to o něčem jiným, protože já jsem zažil v 68, když mi bylo 13, pamatuju si ho velmi přesně, zažil jsem spoustu věcí, které bych radši nezažil, ale prostě přesto všechno ty zkušenosti mám a pořád ještě jsem schopný je předávat dál. No a samozřejmě jako to se těžce nehodí tomu mainstreamu. Teď probíhá doba, že přepisují nejenom geologickou historii, ale i společenskou historii. A když někdo přijde a řekne, hele, ale já jsem tam byl a ono to bylo jinak. Jo, tak samozřejmě to je malé. Vy si všimněte, jak často mě zvolu český televizor. Já tam něco řeknu, oni pak 2 měsíce, 3 měsíce nepozvou to. Může se říct, kdo za tím stojí a kdo tomu takhle vládne, nic si musí uvědomit ty lidi, že i je to stáhne, když to bude takhle dohájet. To si nikdo neuvědomuje. No, a Titaniku se taky tančilo, když druhá... Ne, to je selský rozum. Na Titaniku se taky tančilo a druhá třída už se prodělala po kolena ve vodě, jo. To je jako těžký, co se udělal. Ale tak já vám asi poděkuju. Jak říkám, bylo by fajn, kdybyste si něco dali. Ještě teď nás čeká vyjednávání, kolik vlastně za to budou chtít tady. A uvidíme se případně po prázdninách, nebo máme ještě nějakou akci. Zítra si uvidíme na té demonstraci, určitě. Já tam budu taky. Kolik? Takže od 3 to začíná na Malostranském náměstí. Jednu je začátek a pak ještě. A protože to mělo vyzerovalo od 3. Je to od 13 hodin. Jo, tak od 13. To mi je od jedný teda, co psal, pan nerušil. No, to bude začátek, ve 2 začíná schůze, budou se tam poslanci střídat, který nebudou mít pravidla. Tak jak to dopadne, to je celkem jasný, protože anaři prohlásili, že většina jejich poslanců to podpoří. Takže jako tam nás 19 bez bašty, jo, to prostě jako nezastaví, ale budeme se snažit aspoň na to upozorňovat a připomínat ty okolnosti všechny, že? Protože paradoxem je, když už se teda o tom bavíme, teď odbočím kousek od klimatických změn, paradoxem je, že zatím v naší historii moderní jsou 3 dokumenty, které upravují pobyt cizích armád na našem území. První je z 16. března 1939, vyhlášení protektorátu. Druhá je z 16. října 68, smlouva Československá a Sovětského svazu dočasném pobytu sovětských vojsk. No a třetí je ta, co podepsala paní ministryně války. A je zajímavé, že zjistíte, že vlastně ta poslední je v podstatě srovnatelná s tou první. Jo? Protože ta smlouva se Sovětským svazem, tak určovala naprosto jasně podmínky,
kde budou, co smějí, když něco provedou, kdo to zaplatí, podle jakého zákona se budou soudit, že spadají, když to je u nás, tak spadají pod českou jurisdikci a pod český soudy. Jo. A v podstatě já si nepamatuju, že bych potkával nějaký ruský vojáky. Tak za celou ty 70. 80. léta. No, protože oni prostě byli v těch svých oblastech, v těch Milovicích a oni nesměli odtam tady ven. Tam měli všechno, kina, obchody, kasárna, cvičiště. Prostě on si tam odkroutil svoje dva roky a jelou. Ale nesměl ven. Maximálně s místníma tam obchodovali kradený benzín. Dobře, takže já vám děkuju, že jste přišli v tomhle počasí. Já doufám, že to, co jste tady slyšeli, a hlavně od pana profesora, to bylo úžasný teda, takže vám to pomůže argumentačně pro vaše vlastní diskuze, protože bych vás chtěl požádat, abyste to poselství nesli dál, abyste to vysvětlovali, prostě jak nám lžou a proč nám lžou a co je cílem, jo? Protože já vám řeknu svůj osobní názor ještě tady, a to jestli dovolíte. To, co se děje tady, vidím ani ne tak jako sociální nebo ekonomickou nebo politickou akci, ale já to vidím jako bankovní operaci. Vidím to přes dluhy, vidím to přes to, jakým způsobem probíhá i ta deindustrializace, protože deindustrializace má jeden z efektů v tom, že ten stát přestane mít zdroje, ze kterých by mohl splácet ty dluhy. A v podstatě cílová rovina je taková, že vlastně my budeme pořád splácet úroky, nebo takzvané ty obslužené náklady, jak se říká informicky, a nebudeme nikdy mít zdroj k tomu, abychom splatili tu jistinu. A taky se podívejte, že tahle vláda zasekla 4 bilionů jen za první 4 měsíce. Jo. Což je naprosto šílený a jediný zdroj financí, který by byl schopný něco s tím dělat, je ČES, jenomže ČES zase ovládají přes minoritní akcionáře Američani, majoritní akcionář stát je poslouchá, takže v podstatě dělají to, co se jim řekne. Víte dobře, že tím, že Martin Říman převedl obchodování s elektřinou na Lipskou burzu, tak došlo k tomu, že když v Německu zavřou elektrárnu, tak samozřejmě, když klesne nabídka, stoupá na cena, že jo, tak na Lipský burze stoupne cena a my ji zaplatíme. Jo. A v podstatě pořád je to dokola ten chudý občan, který nemá energii už na to, aby se staral o to, co se vlastně s tou jeho zemí děje, protože má strach o to, jestli nakrmí svoje děti. Jo, takže já to vidím prostě jako naprosto nelítostnou bankovní operaci, kde prostě jde o to socializovat náklady, socializovat ztráty, to znamená, my všichni to zaplatíme, privatizovat zisky, no, to znamená, někdo za oceánem tam namene ten zisk. A jim úplně jedno, co se tady bude dít, jestli nějaký národ zanikne, nějaká země prostě se rozvalí. Podívejte se, co se dělo v Libii, v Iráku, v Syrii, na Horním Karabachu, no, prostě na Kypru. No, takže já to vidím takhle, proč o tom mluvím? Chci říct, že je to na nás. My můžeme jako přemýšlet, jestli nás cyklostní brindy někdo vytáhne. Já vás ubezpečuju, že nevytáhne. Pokud si nepomůžeme sami, tak tam nepomůže vůbec nikdo. Arabové na to mají krásný přísloví, kteří říkají, věř Aláhovi, ale velblouda si přivaž. Takže já vám děkuju a přeji. A nyní si dáme hudební přestávku, protože tentokrát jsme jeli téměř 1 hodinu a 40 minut bez hudební přestávky, takže následují písničky Josefa Kupčíka. Takže dnes jsme se bavili na téma Green Deal. V Itálii se o tom také velice mluví, speciálně rezonují články z 28. června, kdy se psalo, že Evropský parlament blokuje Timmermansovi ekologické pošetilosti tím, že vlastně Evropský parlament, dá se říct, že tam rezonoval prakticky nesouhlas k tomuto zákonu o obnově přírody,
A říká se o tom, že to znamená porážku pro Timmermansovou zelenou éru. Někdo už mluví o konci Timmermansové éry. A skutečně místopředseda Evropské komise, jeden z přeborníků zeleného fanatismu v Evropě, stejně jako zastánce zelené směrnice o domech, stejně jako můžeme říci, že prakticky on zvedl hlas proti naší zemi nejvíce, píšou v italských novinách. Tentokrát se však zdá, že se paradigmata obrátila a hlasování 27.6. ve výboru pro životní prostředí Evropského parlamentu by mohlo narušit tuto zelenou éru právě toho Timmermanse. 44 bylo pro a 44 proti. Takže můžeme očekávat, že v červenci bude další hlasování a doufejme tedy, že by mohlo vše dobře dopadnout. Proč ne? Už by bylo na čase, aby se síly zla obrátily v síly dobra.